Já bych vás tedy poprosila, vy jste vytvářel komentář k fotografiím. Jaké to pro vás bylo? Co bylo největším úskalím? Vy vlastně jste, když vás budu citovat, jste říkal, že nenávidíte technologii. Jaké jo, to pro vás bylo Že nenávidím technologii, to je přehnaný, ale patřím k těm lidem, kteří jsou nešikovní. Patřím těm lidem, pro který počítač jako cokoliv je obtížnější než pro ty lidi, kteří se rodí jako technické typy, tak jsem to myslel. Nicméně mám to štěstí, že mezi mými přáteli jsou tak výborní fotografové, jako třeba Karel Cudlín, jehož knihu Cestou na východ jsem doprovázel texty, anebo dneska, jak tady byl Pavel Hroch, který, myslím, udělal naprosto unikátní reportáž o té revoluci před 25 lety, anebo Gabriela Fárová, což je podle mě fakt úplně fenomenální fotografka, která teda je jiná než tyhle dva jsou spíš reportážní. Gabina strašně ráda fotí akty a fotí židla a takový jako umělecký duch je to, jo. A to pro mě byla obrovská výzva. Tady ty chlapíky, který jsou rádi v nebezpečných situacích a Hroch běhá mezi policajtama a granátama a jezdí do Ruska a do Azerbajdžánu. A tady ta Gábina, která když působí jako křehká žena, tak je taky vlastně tvrďačka. Tak vlastně napsat ty texty, aby jim sedly, aby byly podle nich, ale abych já nebyl moc otročený. Když píšu nějakou svou prózu, tak je to pro mě úplná svoboda, ale tohle byl takový zvláštní kontakt s přáteli, který se můžou stát nepřáteli. Dobrý to bylo, prostě zajímavý. A můžu se zeptat, co pro vás bylo komplikovanější? Komentovat vlastně tu práci? No, já si myslím, že to, co říkáte, je ta nejlepší otázka. Pro mě vlastně bylo těžší komentovat tu práci Gabriely Fárové. Právě proto, že její svět je fantazijní a takovej tesknej a taky strašně erotický a to se člověk stydí. Kdežto ty chlapíci, jak jsem říkal, píšou o střetech a válkách a revolucích a hladu. A tam jako reporter jsem spíš doma. I když šlo o to ne popisovat situace, ale jako dostat se do hlavy těm fotografům. Nejtěžší bylo psát pro Gábinu Fárovou. A setkáváte se někdy s potížemi vlastně s tou konfrontací s tím osobným, když píšete reportáž? Jestli se chystám. Jestli máte konfrontaci s tím osobným, jestli hodně sklouzáváte k tomu osobnímu názoru, nebo jestli je to komplikované? Tohle vlastně? Vy jste fakt docela dobrá, jo. Tohle je druhá dobrá otázka. To je právě to těžké. Protože na jednu stranu to musím být já. To bych nemohl. A na druhou stranu, já když pracuju pro fotografa nebo pro fotografku, tak určitě podléhám jejich vidění světa. Podléhám jejich nějakému estetickému kódu. A taky tomu, co mi oni dokáží vysvětlit. Že moje spolupráce s výtvarníkama a fotografama, teďka budu trochu štiplavej, je složitá. Že oni se prostě vyjadřují obrazem. A to, co řeknou, já někdy tomu nerozumím, ptám se znova a tak dále. Jo. Takže zůstat sám sebou, ale sloužit tomu, koho si vážím. To je vlastně nějaká forma vztahu, že jo? A to je těžší, než si psát sám. A můžu se ještě zeptat, došlo k někdy jako nějakému nesouhlasu, jako rozporu mezi tím fotografem a vámi, nebo... Já myslím, že k nějakému zásadnímu nedošlo. Právě kvůli tomu, že to nebyla práce na zakázku. Ale protože my jsme dlouholetí kamarádi, jo. S tou Gábinou se známe od 17. Protože to je opravdu od dětství. A takže k zásadnímu rozporu nedošlo, protože my jsme se sami vybrali. Ale jako o detailech jsme se prostě různě dohadovali. Ale nikdy jsme spolu neválčili. To bychom to jeden i druhý zabalili. To nemá cenu. No. Dobře, děkuju. A jenom poslední otázka. No. Když my vlastně zabrouzdáme k tomu, o čem jsme už mluvili, ta potíž s tou technologií. Co říkáte na vlastně nepapírové knihy? Jsou už papírové knihy opravdu na odchodu, nebo? No, já mám pocit, že třeba, když já jsem byl novinář, to bylo naposledy v Lidovkách před mnoha a mnoha lety, tak jsme psali spousta článků o tom, knihy jsou na ústupu, knihy odcházejí, budou technologie, a prostě se to nestalo. Já mám pocit, a četl jsem to někde, já nevím, u koho, Umberta Eka, že ta kniha je takový vynález jako motika, nebo polštář, nebo nůž, jo, ale zároveň vůbec nejsem proti těm e-knihám, vůbec, je to bezvadný, že je to obojí. Ale nějak se stalo, že ty knihy papírové se prodávají čím dál víc, lidi za ně utrácejí strašný prachy a že to pořád nějak vlastně existuje a funguje.